změna nastane, protože je tam posledních pár obálek na tom bolu a stále zájemci ještě přicházejí. Ještě vydržte s losováním 5 až 10 minut a aby se vám lépe čekalo, tak vám to zpříjemní už naše cimbálka, takže vám představují cimbálovou muziku Frišku, která nás bude dneska večer bavit, bude nás tady doprovázet, budeme se veselit, zpívat, tancovat, takže než prosujeme hlavní tombolu, takže první úvodní krátký blok a primář David Vašulka vás jde na tanec. Davide, po kolika se tady hrajete? Po třetí, myslím. Po třetí.
Dárkový poukaz. Kam to je? Kam to je? Chorvatsko, do Chorvatska. Rada s Chorvatskou vysvědací. Zůstane v postelci. S kým tam pojedete? No a je první cena. Dárkový poukaz od firmy RI Okna. V hodnotě 10 000 korun na zasklení loďi nebo balkonu. Takže 10 000. A ten, který má žlutý lístek, tím jsme vyhradili všechny oranžové. Žlutý lístek se sedmičkou na konci dokonce a šestkou před ním, ale ještě ta jednička. Takže 167 žlutá vyhrává dárkový poukaz v hodnotě 10 000 korun od firmy RI Okna. 167 žlutá. Žlutá 167 vyhrává tento dárkový poukaz v hodnotě 10 000 korun. Takže máme zapsány všechny výhry. V případě, že některý z majitelů těchto lístků. Co jste vyhrál, kromě toho vína? Hovno. Všechny lístky jsou zapsány. Tak se říkáte na tu organizaci toho koštu. Jakožto vinař. Já to tady znám. Je to výborné. 167 žlutá je. Už nemůžu se zúčastňovat, protože jsou starý člověk. No a kolikrát se tady dostali šampiona? No asi třikrát nebo čtyřikrát. Přijímám krásný zbytek večera. Jak dlouho děláte to vinaře? Jste pan Polášek? Flešinger. Jak Flešinger? Jak dlouho to děláte to vinaře? No kolik roku? 65 roku. 65 roku. A teďka máte kolik? 75. Ale jste výborný. To je tím vínem, že popíháte zrovna u toho, ne? Nebo sportujete, nějaký sport děláte? Lyžuju. Ještě lyžujete? A kam jezdíváte na dovolení? Třikrát, čtyřikrát Itálii, jezdím se Francii a teď se bojím autobusu, protože jak si sednu do autobusu, tak se nechce na záchod. Jedu v osobní autě, jak se nechce. Tak prostě nervy prostě. Takže mrzí mě Francie a jezdím Itálii a Rakousko. Vraťme se k tomu vinu, kolik máte vinic a v jaké lokalitě? Máme jenom 6 hektarů vinic v Pavlovicích, jinak nakupujeme vína různý, perné, hlavně bílé, Strážnice červené a Moravská Nová Ves. Děláme asi 150 000 lahví vína. No? No a jaké odrůdy? Odrůdy, ten sortiment je skoro celý, mimo Hibernálu děláme skoro všechno. Je to velký sortiment, to velká práce. Já osobně bych to už zúžil, ale prostě konzument to chce, tak to tak děláme. A horší, že teď děláme už vína se zbytkem cukru a to se mně nelíbí prostě vůbec, ale suché vína prostě neprodává, se neprodávají. Mě to samotného mrzí, že lidi si ničí už svoje zdraví. Já vím, že na Slovácku je silná konkurence vín, je? Kvalitní vinaři jsou a myslíte si, že jsou tam mají špatní vinaři jako... Velmi špatní a podvodníci. A je jich hodně? Hodně. Víc než těch dobrých. Já teď použiju takovou větu jedného známého, ne vinaře, ale televizního mága, nebudu ho jmenovat. Já vím, o koho se jedná, asi pana Železného, ne? Železného, který řekl. Kapátkem přidané moravské víno, jinak z dovozu prodávají velké firmy a ničí uceným malým vinařům. A ničí celé moravské vinařům. Tak děkuju, nech se vám daří.